Jaroslav Soukup vlastně první utkání této sezóny hrál až na samém konci roku, až v polovině prosince, takže se přeci jenom po operaci kolen dostával pomaleji do tempa, ale teď hraje velice slušně a velice slušně hraje i Sullivan. Teď zvyšoval na 21-15 a v zápětí to je další odpověď, tříbodová odpověď. A byl to Lukáš Kraus, který dal tu trojku. Opět velice důležitá trojka v momentě, kdy Pardubice zatížili konto Děčína úspěšnou střelbou z střílného prostoru, tak hned kontra. Sikora. Velice dobrý obranný zákrok Pavla Houšky, který odplácnul ten míč, který poskakoval na obrojce. Běží poslední minuta první čtvrtiny, Sandersu míče. Tentokrát to byla střela za 2 body, ale stejně nepropadla obroučkou. Tentokrát se organizace hry ujal Rico Greer, který je společně s Tomesem a Krausem na perimetru a budou dirigovat hru Děčína. Ajaj, tak to zakončení od Greera nebylo dobré. Ovšem Kraus čistě odzbrojil unikajícího Sullivana Philipse. A teď ještě ukázal Greerovi, aby hrál do konce. Houška možná trošičku zbrkle odehrál ten míč. V každém případě skóre už se v závěru první čtvrtiny nezměnilo. Tu první čtvrtinu vyhráli Pardubice nad Děčínem 21-18 a my si k té souvislosti mezi první čtvrtinou a celkovým výsledkem ve vzájemných zápasech něco řekneme, ale až po rozhovoru reportéra Tomáše Budky. Mým hostem u mikrofonu je Marian Přibyl. Mariane, víte v týmu, jak dlouho už Pardubice na domácí půdě v lize neporazili Děčín? Dneska jsem to četl v novinách, rok 2003, tak už je to 5 let, no, tak chtělo by to změnit. Jak se... To je správně teda. Je to tak? Jak moc je to svazující? Vůbec, já jsem o tom nevěděl a jenom dneska jsem se to přečet a nikdy jsme se o tom nebavili v týmu s klukama, ani trenér, nikdo, takže my o tom ani možná nevíme. Váš trenér Ivan Vojtka před zápasem uvedl, že výkon Sullivana Philipse bude omezen tím zraněním, ale nejsou to takové ty taktické šachy obvyklé pro playoff, že Philips zatím hraje výborně. Tak těžko člověk vidí do Sullivana, jaký má problém, ale určitě je zraněný, hraje se nějakým sebezapřením a doufám, že to vydrží aspoň v takovéhle formě odehrát. No. Vy patříte k nejzkušenějším hráčům týmu, máte za sebou několik playoff. Čím jsou ty vaše zkušenosti v playoff platné? No tak, když nejsem na hřišti, což teď moc nejsem, tak se snažím se o tom bavit se všema hráčema, bavit se o taktických věcech, pozbuzovat na lavice, prostě takový ty věci, co k týmovému sportu patří. Díky za rozhovor, ať se daří. Díky. Podívejme se teď alespoň krátce na statistiky první čtvrtiny. Takže střelba spole celkem vyrovnaná za první čtvrtinu. Ten největší rozdíl asi ve střelbě trestných hodů, nicméně četnost je velice nízká. 9-6 vede u Pardubice na doskoku. Celkem vysoký počet ztracených míčů, 4 a 5 na obou stranách. Začala druhá čtvrtina tohoto čtvrtého čtvrtfinálového utkání mezi Pardubicemi a Děčínem. Ano, my se díváme na sestavy. Děčín, který je v útoku, má na hřišti 5 Greer, Kraus, Tomes, Houška a Soukup. A pardubická sestava je Svitek, Sikora, Williams, Philips a Sanders. Rico Greer zaznamenal své první 2 body a zároveň snížil na 21-20. Teď dával Štefan Svitek, který vlastně přišel v závěru první čtvrtiny své první body a je to zase o 3 body pro Syntézii Pardubice 23-20. Já jsem slíbil, že připomenu zajímavou souvislost mezi výsledkem první čtvrtiny a celkovým výsledkem a teď je na to vhodná příležitost. V dosavadních
7 vzájemných zápasech v této sezóně, kdo vyhrál první čtvrtinu, vyhrál i celý zápas. Tak to je zajímavé to sledovat. Já bych tomu připojil i třeba dlouhodobé statistiky za posledních 30 let výzkumu jedné francouzské univerzity, která zjistila, že 80% týmů, které zvítězí v prvním poločase, zvítězí i v celém utkání. Tak teorie velkých čísel, jak vidět, platí, nelže. Určitě jste si všimli, že nastoupil Jiří Novotný, to je hráč číslo 12, který právě teď dostal míč pod košem a hned se prosadil i bodově. To byl výborný vstup zkušeného Jirky Novotného. Zkušenosti Jirky, zvaného Sigy Novotného, by měly být hodně důležitým faktorem v těchto těžkých utkáních. A musíme připomenout, že v těch předchozích 3 čtvrtfinálových duelech s Děčínem nastoupil vždy v základní sestavě, i když pravda, ten poslední zápas v Děčíně se mu tak úplně nevyvedl, nezaznamenal ani bod, ale byl na hřišti pouhých 10 minut. A Štefan Svitek přidává své další body a samozřejmě další body svého týmu. Je to tedy 27-20 pro Pardubice, které velice dobře vstoupily do začátku druhé čtvrtiny a proto tady jsme svědky dalšího oddechového času. Samozřejmě děčínské lavičky. Don't play hard, it doesn't make sense. Play 5 and also move without the ball. Let's go for handoff. Tyhle ty přidávky jsou hrozně naivní. Ty tam nemáš pozici, ty tam přidáváš a ty stojíš bojuj o ty pozici. Líp, Pavle. Líp. A nebudeme střílet činu zvenku a zase ty tam možná dole, to, co nám nefungovalo v první čtvrtině. A Pavko, nenech ho naběhnout toho Novotného pro balón. Oni jsou v pohybu, v lepším pohybu. Ty míče, vy nechcete. Tak je to velmi podobný timeout jako v první čtvrtině. Opět ty 3 hlavní body vyčítání svým hráčům. Pardubice se lépe pohybují, Děčínu chybí pohyb míče, přihrávky ve špatném úhlu. Trenér Budinský říkal, pokud nelze přihrát, tak si předejte míč takzvaným handoff, to je jenom předání mezi 2 hráči. A hlavně hrajte dovnitř do vymezeného území a nezakončujte stříbodového prostoru. Ano, apeloval na hráči, že jsou stále čerství ještě, takže mají dostatek sil. Teď se prosadil střelbou ze střední vzdálenosti Miroslav Soukup a přerušil tedy tu 6bodovou šňůru Pardubic. Velice dobrý únik a koš s faulem od Tervise Williamse. Davis Williams opravdu hraje zatím vynikající zápas. Podívejme se ještě na to uvolnění. Velice snadno obešel Soukupa, nevím, po koncové čáře. A je to už podruhé, co úspěšně skóroval a ještě přitom byl faulován a Williams bude mít opět dispozici 1 trestný hod navíc, 1 bonus. Vůbec Williams je velice zajímavý hráč, neviděl jsem snad na jeho tváři úsměv, ani pláč, nic takového, má furt poker face a stále hraje stejně. Na Williamsovi je zajímavých více věcí. On hrál také za Děčín v roce 2004, v sezóně 2004-5 působil v Děčíně, pak byl ve Francii, působil i v mlékárně Kunín a od této sezóny je tedy v Pardubicích. Tohle byla Argretova střela, ale ještě k Williamsovi jedna malá zmínka. Je to hráč, který má velmi vyrovnanou výkonnost v této sezóně, protože za 47 zápasů jenom ve 14 případech dal méně než 10 bodů. Tak to je opravdu vynikající. To se může pochlubit málo který hráč v Matoně NPL a tato statistika, kterou si teď Jakube zmínil, se teď hodně v posledních letech sleduje, hlavně ve vyspělých soutěžích. Došlo k dalšímu střídání v děčínském týmu. Odešel Kevin Thomas, na hřiště je Marek Palík. Ten dostává